A vy jste mi vždy to sebe opak, to bylo dobré. Ale my s tím střelcem musíme uhnout. Kolik je? 8. Nejlepší uhnutí je takhle. No, to no. Můžu hýbat tam. Teď musíme hýbat tam. Děláme prostor volný. Já si ho dělám. Takže my napadneme na ono, že jo. Sem nebo sem, Dino. No, proč jsem tak? To je tam. No, stvojit. Když to ne, protože my tady nemůžeme brát. Já to můžeme brát. To jsem nebo sem, že jsem. Ale my klidně můžeme se vrát, víš, co říkáš? No já přemýšlím, jo. Jo. Je můj sám. My mu sebereme střelce. Střelce. Cože? Teď jsou nespočítatelné pozice. Já beru. Tak si vem dámu. Aha, ty si bereš dámu, veď. To je sviňá. Yes, yes.
Já si to dopíšu. Zastává dobře, já už jsem tady. Ale teď ty pozice, tohle není tu neber. Měl právě přišly pozice. A ono, ale když to je to pětí, se přihlásíš do té balče na přestavu v neblice. Tak, jo. Co to? A to je